Víra zahání vinu, chamtivost a strach. Cílem tohoto nařízení je láska z čistého srdce, z dobrého svědomí a z upřímné víry. 1. Timoteovi 1.5. Apoštol Pavel se zaměřuje na lásku a jedním ze základních zdrojů tohoto úžasného působení je upřímná víra. Tak spolehlivým zdrojem lásky je proto, že víra v Boží milost vyhání ze srdce hříšné síly, které lásce brání. Když se cítíme provinile, máme sklon zabředat do sebestředné sklíčenosti a sebelítosti, kdy nejsme schopni vidět potřeby někoho jiného, natož se o ně starat, anebo se pokrytecky snažíme svou vinu zamaskovat a ničíme tím veškerou upřímnost ve vztazích, což skutečnou lásku znemožňuje. Případně mluvíme o chybách druhých, by naše vina nevypadala tak veliká. Ale láska si takto nepočíná. Máme-li tedy milovat, musíme ničivé účinky své viny překonat. A se strachem je to stejné. Když se bojíme, obvykle neoslovíme neznámého člověka ve sboru, který možná potřebuje pár slov na uvítanou nebo pozbuzení. Nebo se třeba odmítneme stát misionáři v oblastech bez evangelia, protože nám to připadá příliš nebezpečné. Nebo zbytečně utrácíme za pojištění a necháme se pohlcovat různými drobnými fóbiemi, takže se pak zabýváme jen sami sebou a jsme slepí vůči potřebám druhých. To všechno je opak lásky. Stejně je tomu i s chamtivostí. Když jsme chamtiví, utrácíme za luxusní požitky peníze, které by měly sloužit k šíření evangelia. Nepodnikáme nic riskantního, aby to neohrozilo náš drahocenný majetek a naši finanční budoucnost. Místo na lidi se zaměřujeme na věci, případně lidi vnímáme jako zdroje pro svůj materiální prospěch. A láska je pak v troskách. Avšak víra v budoucí milost plodí lásku tím, že vinu, strach a chamtivost vytlačuje z našeho srdce pryč. Vinu vytlačuje tím, jak se pevně drží naděje, že Kristova smrt stačí na to, aby nám nyní i navěky zajistila zproštění viny a spravedlnost. Židům 10.14. A strach. Strach vytlačuje díky tomu, že se spoléhá na zaslíbení. Neboj se, protože já jsem s tebou. Budu tě posilovat, ano, budu ti pomáhat a držet tě svou spravedlivou pravicí. Izajáš 41.10. A naši chamtivost vytlačuje jistotou, že Kristus představuje větší bohatství než všechno, co může nabídnout tento svět. Matouš 13.44. Když tedy Pavel píše, cílem tohoto nařízení je láska z upřímné víry. Hovoří o nesmírné moci víry překonávat všechny překážky kladené do cesty lásce. Když bojujeme boj víry, boj o to, abychom věřili Božím zaslíbením, která zahánějí vinu, strach a hrabivost, bojujeme vlastně o lásku.